zapisovatel něčeho dětí. Připomínky k zápisu 13.2015. Já konstatuji, že nikdo nepodal zápisu 13.16 ve lhůtě stanovené zákonem a jednacím řádem žádné písemné připomínky. Konstatuji tedy, že zápis ze zastupitelstva města číslo 13 je schválen. Návrh programu jednání. Bod číslo 1. Prezentace architektonického návrhu výstavby náměstí Svobody. Bod číslo 2. Zčerpání rozpočtu města za třetí čtvrtletí roku 2016. Počkáme, kdo byste tak hodně tam vedle, myslím, ještě židle. Pokud bylo váčí, děkuji. Já ji přinesím. Tak, budeme pokračovat. Bod číslo 3, přijetí dotací. Bod číslo 4, úprava rozpočtu 2016. Pátým bodem programu jednání je návrh rozpočtu města na rok 2017. Za šesté prodej nebytového prostoru číslo popisné 744 Sahara. Za sedmé zpráva kontrolního výboru. Za osmé usnesení zastupitelstva města číslo 16.4.2015 s názvem dotace strategický plán. Za deváté termín jednání zastupitelstva města na rok 2017 a za desáté řekl různé. Kdo je pro přijetí tohoto předneseného návrhu jednání? 14. Kdo je proti? Zdržel se? Díky. Zdržel se? Není to vejt, ale někdo mě upozorně se zdržel. Já jsem to chtěl vyklad, tak jsem teda nechtěl schválit program, že pokládám, že ostatní uměli. Konstatuji, že nikdo nepodal žádný materiál, který by rozšiřoval tento náš schválený program jednání.